Máme 8:55 a ze školy vycházejí vaši letošní učitelé a paní učitelky. Budete tu necelou hodinku, tak doufám, že to zvládnete. Učebna číslo 19. Tak jdeme na 8. třídu. Tak moc se nederoj, tedy oni moc nepospíchají. Paní učitelka Burová, učebna číslo 20. 8. C, 20. paní učitelka Burová. 6. A, učebna číslo 11. paní učitelka Burová. Tak nám tady zbyli prvňáci. Jste tady prvňáčkové? Zakřičte ano, pokud tady jste. Skvěle. Dobrý den všichni, vítám vás tady. Nebojte se, nikdo vás tu neukousne. Jenom tady v hale stojí dinosaurus, tak se ho nelekněte. Poprosím dětičky sem dopředu, ať hezky vidí. Nebojte, rodiče tady zůstanou, ještě budou koukat. Ale tady jsem tamhle vidím. Krásné, dobré, první zářijové ráno. To je vždycky spojené s nástupem do školy. A já se vás, děti, zeptám, kdo z vás se na dnešek netěšil? Netěšil. Tak, to je dobře. A kdo z vás se těšil? No to mi děláte radost. Já mám nejradši takový děti, který se do školy alespoň ten první den těší. Ale vám to vydrží určitě celých 9 let, je to tak? Jo, vážně? Teďka vám moc nevěřím, ale ten první rok určitě, ano? A na co se nejvíc těšíte? Kdo z vás má odvahu mi něco říct? Na matiku. Na matiku? Takhle. Končíme. Matika nás bavit nebude. Tak, na co se těšíš ty? Já taky na matiku. Taky na matiku. Mám to zkusit. 6+1. 6+1? No. To je 7. Bezva, tak matika. Zatleskáme. Mám tě dát rovnou do druhé třídy? Ne, radši ne, zkusíš si to první. Tak, teď se vás zeptám. Koukali jste pořádně, když jste šli do školy? Jo, ano. Co jste cestou všechno viděli? Domy. Domy. Co dál? Keře. Co ještě? Policajty. No bezva. Ty jsi něco provedl, že jsi si všem policajta? Ne. No. Tak to bylo štěstí. A čeho jste si všimli, když jste přišli do školy? V škole byla nějaká atletika? Ne? Tak asi ne. Tak čeho jsi si všimla? Dinosaurus. Ano, byl tam dinosaurus. A jestli pak někdo z vás ví, proč tady je dinosaurus? Takový obrovský. Ty nevíte, proč tady stojí. Já vám to prozradím. My každý rok pro prvňáčky a pro celou školu připravujeme takovou velkou akci, která trvá 2 měsíce.
to znamená až do konce října. A tentokrát jsme ji věnovali výpravě do pravěku. Bojíte se pravěku? Ne. A chcete se té výpravy taky zúčastnit? No to vás ale musíme nejdřív do té výpravy přijmout, je to tak? No. Vypravíme stejně jako chlapci, kteří ve filmu Cesta do pravěku před 70 lety. Prvňáči se usmívají v tento školní den, společně si zaspíváme, máme nový start, hop, hop, plesni dvakrát, tanči s námi v kole, lala, zpívej nahlas, první den ve škole, hop, hop, plesni dvakrát, tanči s námi v kole, lala, zpívej nahlas, první den ve škole. Rápy, zuby, ocásky, Dino si jde hrát, učitelé s úsměvem vás chtějí přivítat. Nebojte se prvňáci, všechno tu má řád, protože pan ředitel má všechny děti rád. Hop, hop, plesni dvakrát, tanči s námi v kole, lala, zpívej nahlas, první den ve škole, hop, hop, plesni dvakrát, tanči s námi v kole, lala, zpívej nahlas, první den ve škole, hop, hop, plesni dvakrát, tanči s námi v kole, lala, zpívej nahlas, první den ve škole, hop, hop, plesni dvakrát, tanči s námi v kole, lala, zpívej nahlas, první den ve škole. Myslel jsem si, že budete tancovat víc, tak si to zkusíme potom ještě jednou nakonec. Ano. Nejdřív paní Domalípová. Dobrý den, děti. Já nebudu vůbec zdržovat, protože dneska se z vás stali úplně opravdický školáci. Takže je zařízeno, že rodiče budou každý den vstávat, budou hledat ponožky a vy budete umět písmenka a tu matematiku teda hlavně. Takže ať se vám tady líbí ve škole, ať jste zdraví a ráno dávejte vždycky pozor, když jsou tady ty policajti, abyste hezky přecházeli a nic se vám nestalo. Ať se vám tady ve škole líbí. Víte, že ty dinosauři za vámi mají jména? Ne? Tak první A to je Dino. Zatleskejte Dinovi. A první B to je Rexo. Zatleskejte Rexovi. Výborně. To, co budete mít na krku, znamená, že jste přijati mezi členy dobrodružné výpravy do pravěku. Nesmíte to ztratit. Jo, to je ta odpovídaná slečna. Tak, ahoj Magdo. Já ti přeju hodně štěstí, tady máš na památku list a tady od paní učitelky. Těším se na tebe. Ahoj Kubíku, vítám tě ve škole. A vem se paní učitelky. Druhá ruka, druhá ruka. Tak, vítám tě. Ahoj Laurinko, těšila se do školy, výborně. Říkají ti Anička nebo Andulka? Anča. Ahoj Aničko. Tak, Aničko, jak tě vítám. Vítej ve škole. Počkej si, hlavně když budeš poslední. Ne. To je Alfí. Pojď Tome, ty jsi se nám schoval někde vzadu. Em cười bớt cái áo ra thôi, không nóng nhé. Cởi áo ra tí. Bude výprava, to abych najal parní. Eliško.
Dobré ráno, hodně štěstí. Ahoj Eliško, vítám tě ve škole. Ahoj Luky, vítám tě ve škole. Tak, ahoj Luky, Ondro. Ahoj, vítám tě. Nebo Jan. Ne, to si ne. Ahoj takto. Prosím. Ahoj Vojto. Tak, Vojtěle, vítám tě ve škole. Jo, to je ta uzývaná. Ahoj Kristýnko. Špatně se ti spala na dnešek. Jo, co se ti zdálo? No, nic moc, asi. Tak jo. No víš, jak jsi šikovnej. Ahoj, vítám tě. Tak na vítám tě ve škole, ahoj. A první výzkumnou pramici uzavře a její posádku uzavře Vít Zavadil. Toto jsme měli spíš do Las Vegas, ne? Co myslíš? Než do pravěku. Jsi fešák, člověče. A máme na řadě první B. Plníme druhou výzkumnou lodičku. První do ní nastoupí Marian Čelko. Stáhni to přes kapes, ať si nerozbiješ ústa na těch schodech. Very nice to meet you, Johnny. Teď nevěděl, která by je chudák, že jo? Vítám tě. Ahoj Laurinko, vítám tě u nás. Prosím. Ahoj Viktorko. Ahoj Petruško. Ahoj Ondro, vítám tě ve škole. Ahoj Karlíko, vítám tě ve škole. Vítám tě Jančko. Ahoj Timo. Tak Marečku, ahoj. Doufám, že máš skoro stejný sestři. Je to drobeček malej, ahoj Adelko. Nestratíš se tady. Tak to je super. Návi. Ahoj. Paní učitelce běž.
tu ručičku. Ahoj Klaudinko, vítám tě ve škole. Vítám tě ve škole. A já už jsem Ahoj Páťo, vítej ve škole. Maminky, tatínkové, tleskáme, tleskáme. Pusinky poprvé ve škole. Kluci, zavřeme pusinky. Sedněte si, jak umíte sedět ve škole. Schválně, kdo to zvládne. No, paráda, vy jste šikulky. Tak já vás ještě jednou vítám v první a budeme se teď vídat, budeme se spolu učit, číst, psát a počítat. A doufám, že nám to všem půjde, že si budeme perfektně rozumět. Kdo si myslí, že jo? Kdo se nebojí zítra přijít do školy? Tak super. Tak, já mám tady pro vás klíčky, které si dáme na krk. Měli jste mít na krku šňůrku na klíče, máte? Jednou přivítala z první třídě v první B. Děti, které mi tady potom necháte. Tak, myslím, že asi všichni jste si už našli svá jména. Tak, jenom ještě bych v úvodu poprosila představit vám ještě paní vychovatelku Vendu Malou. A popřála bych nejenom vám, ale i vám rodičům, nejenom dětem, ale i vám rodičům, aby ten školní rok jsme začali úspěšně a v přátelském duchu. Budu hrozně ráda, pokud budeme všichni nějakým způsobem spolupracovat a hlavně, ať se dětem líbí ve škole.